Laurenz Ferlinghetti, Svět je báječné místo. Svět je báječné místo k narození. Jestli vám nevadí, že štěstí vždycky není tak velký požitek. Jestli vám nevadí, že si tu a tam šeredně spálíte prsty. Zrovna když je všechno tak prima. To víte, ani na nebesích nespívají po celý čas. Svět je báječné místo k narození. Jestli vám nevadí, že někteří lidé umírají po celý čas, nebo snad mají jen hlad čas od času, což se dá celkem snést, pokud to zrovna nejste vy. O, svět je báječné místo k narození. Jestli vám příliš nevadí pár měknoucích mozků na vyšších místech, nebo nějaká ta bomba, kterou vám sem tam zcela jistě hodí někdo na hlavu. A různé jiné nepřístojnosti, které víc než dost sužují naši patentovanou společnost a její potentáty. Stejně jako její prach z prosté katy a její pátery a různé jiné policajty a její všemožné segregačky a kongresové vyslýchačky a různé jiné opletačky. Všechno, čím naše bláhové tělo je dědičně zatíženo. Jistě, svět je to nejlepší ze všech míst, kde se dá dělat spousta věcí, jako třeba legrační kousky a milostné kousky a psí kusy a zpívat smutné písničky a mít inspiraci a chodit sem a tam na všechno koukat a vonět ke kytkám a okukovat sochy a dokonce i myslet a líbat lidi a dělat děti a nosit kalhoty a mávat klobouky a tancovat a chodit plavat do řeky a na pikniky uprostřed léta a prostě vůbec si to užívat. Jistě, jenže zrovna když jste v nejlepším, přijde usměvavý funebrák.